Světlo v místech, kde nepřichází vůbec denní světlo, například pod zemí. Když chcete vytvořit prostor, kde chcete vydržet alespoň týden třeba bez slunečního světla, tak nemůžete svítit takhle. My to tady ani nemáme, Ondra to musí držet, aby jsme vám ukázali, jak špatně to svítí. Protože to vytváří jeskyňový efekt. Rohy jsou ve tmě a vy se cítíte, jako kdyby na vás ten strop padal, což nikdo nechce. Takže mnohem lepší je, když se rozsvítí světlo, které svítí nepřímo do stropu, protože ono vytvoří pocit, jako kdyby byl den, jako kdyby tady ten strop ani nebyl. To znamená, tady se svítí tak, že když jste v místnosti delší čas, vůbec si neuvědomujete výšku stropu a jenom cítíte to přirozené světlo, které se odráží od stropu a stěn, dopadá nejméně na podlaze, ale nejvíc je v rozích. A vidíte, že i ve velkém prostoru, kde jsou vlastně jenom tato dvě svítidla, jedno a druhé na zdi, tak i když jsou tady překlady, to znamená, že není rovný strop, tak stejně to vypadá velmi přirozeně, protože světlo, které se odráží od stropu, vyplňuje hlavně ty rohy, ty kouty. Takže je vidět, jako kdyby jsme byli na slunci, přitom jsme ale v podzemí. Tady nepřichází denní světlo vůbec, jsme jedno patro pod zemí. Takže to je na den, to je svícení ve dne. Ale když už si chceme svítit večer, řekněme kolem večeře, tak se musí použít tato svítidla. To jsou lokální lampy, které se používají i v ložnicích, ale pro večeři jsou perfektní. A ty se rozsvítíme ve chvíli, když zhasíná toto světlo. A světlo kolem večeře, anebo při čtení na sofa nebo na pohovce nebo na práci večer na židli, tak se rozsvítí lampy, ale musí svítit pod úrovní očí. Nesmí nám do očí svítit, protože by to bylo nepříjemné. Musí svítit v úrovni očí, tak aby osvětlovaly místo zrakového úkolu, to znamená jídelní stůl nebo knihu nebo sešit, to je jedno. Ale musí svítit tak, aby stínidla nepropouštělo fotony nám přímo do oka a dá se to použít i na jídlo. Ale když už bude večer, budete se chystat spát, tak se rozsvítí toto oranžové světlo, nebo toto oranžové světlo se dá použít i v noci. Když se probudíte a potřebujete na WC, tak oranžové světlo je lepší, protože neobsahuje krátké vlnové délky ani modrou, ani zelenou a nedesynchronizuje náš cirkadiální rytmus. Shrnutí. Ve dne nebo v průběhu dne, když si chcete udržet cirkadiální rytmus silný, tak svítit nepřímo do stropu, tak aby bylo vidět, jako kdyby ten strop tady ani nebyl. Večer ale už zhasnout to hlavní světlo a svítit jenom lampami, které musí být ale pod úrovní očí, protože ono to vytvoří takové příjemné stíny. Takže si váš organismus bude vědět, že je všechno v pořádku a že stíny se změnily, že už není den, ale že už je večer. A na noc se přepne oranžové světlo a používá se jak u sofa, na čtení, anebo u postele těsně předtím, než usnete. Protože toto oranžové světlo neobsahuje modrou a zelenou spektrální složku a nedesynchronizuje náš cirkadiální rytmus. Takže večer před spaním a v noci už jenom oranžové a ve dne bílé světlo. Abyste dostávali do organismu spektrální složení jako slunce, i když sem slunce nepřijde, protože spektrasol vydává světlo na 97% podle Brainarda stejné jako slunce. Od 440 do 670 nanometrů, více informací na spektrasol.cz.